Historicky nejúspěšnější hráč badmintonu v České republice, 9x mistr České republiky a 3x na olympijských hrách byl Petr Koukal, host dnešní školy průseru. Já tě zdravím, Petře, ahoj. Já tě také zdravím, děkuji za pozvání. Koukám na tvoje triko STK pro chlapy, nadační fond. Ten si zakládal, už je to zhruba 4 roky. A je to věc, který se teďka věnuješ převážně? Je to věc, který se věnuju tak z poloviny času, dá se říct. Tu energii svoji věnuju jednak tomu nadačnímu fondu a aktivitám, které jsou s ním spojené. A druhou polovinu, tu pracovnější, která má za úkol vydělávat na složenky, tak jsou různé motivační přednášky pro firmy, pro společnosti, pro korporáty a taky badmintonové eventy. Taky většina těch klientů jsou právě různé firmy, že jim udělám firmní team building na badmintonovém kurtu, nebo trénink, nebo exhibici. Ale většinou jsou to takové jako tři sekce, které se různě provazují. Typický příklad je, že badmintonový event pro firmu, který je spojený s přednáškou o motivaci, ale s účastí doktora, který promluví o důležitosti prevence a podobně. Takže baví mě, jak se to provazuje. Někdy jsou tři samostatné eventy, ale snažím se to dělat dohromady, protože vždycky, když je tam trochu toho pohybu, trochu té edukace a trochu toho motivačního prvku, tak mám pocit, že to zapadne, že to je jako pěkný odpoledne. Tak vlastně tělo, mysl, duch se tak nějak se to voně... Jsem nechtěl jít úplně takhle jako nadřeň, ale tělo, mysl, duch je správně jako ten směr, kterým chceme jít. No. Vrátíme se teďka ještě na začátek té kariéry. To znamená, ty jsi říkal, že vlastně v té době, kdy ty jsi začínal, tak to moc lidí tolik neznalo a možná jsi měl jenom nějaký vnitřní sen to někam dotáhnout a vůbec rozšířit to povědomí o tom sportu. Pověz nám trochu víc o těch začátcích, jak to vůbec probíhalo pro tebe. Ty začátky byly šílený, já jsem prostě řekl badminton a ve škole se mě smáli. Všichni chodili na fotbal, říkali, co tam děláš na tom, prostě to je tenis, jako baleťák, něco mezi tím, prostě není to vůbec jako chlapský sport, mi říkali. Mě to samozřejmě mrzelo, protože už tehdy jsem tomu obětoval, od malička jsem jako si snil, že jednou v tom budu úspěšný. A dělal jsem proto víc, než jako všichni ty ostatní pro ty svoje sporty, kteří tam chodili tak jako do kroužku a já jsem po ránu běhal a po nocích jako trénoval a studoval videa. Psal si tréninkový deníky a do školy jsem prakticky chodil jenom minimálně, nechodil jsem s klukama na žádný diskotéky a taneční a všechno jsem prostě prožil na těch kurtech a soustředěních. A je to těžký, když děláte něco, co jako v tom chcete být vynikající a máte tak trochu pocit, že vám všichni hází klacky pod nohy a smějou se tomu. Já jsem právě četl v tvý knize, ke který se ještě určitě vrátíme, že vlastně skutečně v těch začátcích to bylo hodně low cost, jakože se musel opravdu hodně uskromnit, žádný jako rozcapování někde tamhle, že to byly nejlevnější hotely. Ono to bylo low cost skoro celou jako kariéru i ke konci, protože tak primárně protože nebylo dost peněz, takže jsme nebydleli v oficiálních drahých hotelech na těch turnajích, které nám nabízeli, ale nebo bydleli. Nebydlel jsem já sám, protože jsem lítal na většinu těch turnajů sám, protože nebylo peníze pro trenéra a pro letenku další. Takže jsem si vždycky hledal nějaký levný hostel, motel, kousek od toho oficiálního, nebo kousek od haly, abych tam mohl využívat ten transport, nebo abych mohl chodit pěšky. Ale vlastně v tom byla taky, jako, jednak je v tom pěkná velká zkušenost, člověk zažije věci, které by na tom oficiálním hotelu asi nezažil. A taky je v tom spousta vlastně emocí. Pro mě to byla obrovská motivace se vyrovnat těm Dánům a Francouzům, který jezdí po těch turnajích s tím velkým týmem a s tím trenérským zabezpečením a s masérem. A oni taky mě ze začátku hodně podceňovali, protože viděli, jak jsem tam tak trochu jako sám na kraji. Což se velmi rychle, a to bylo vlastně ten můj, čeho si vážím, je vlastně, nikdy jsem nevyhrál žádnou velkou medaili z mistrovství světa nebo z olympiády, ale ten respekt těch lidí, který některý takovýhle medaile vyhráli, který jsem začal jednu dobu pociťovat, tak to pro mě hrozně moc znamenalo, že najednou jsem se nemusel někde doprošovat, abych mohl je trénovat do Dánska, ale sami mi zavolali, napsali, že tam mají teď pro mě místo, jestli bych nechtěl si s nimi přijet zatrénovat. To samé v asijských velmocích, kde jsem protrénoval měsíce a měsíce. Slyšel jsem, Petře, že badmintonový míček může letět až přes 400 km v hodině. To je skoro poloviční rychlost zvuku, pokud se nemýlím. Byl to nějaká chybná informace, nebo to je fakt pravda? To je úplně správná informace. Já jsem ti říkal, že badminton je rychlej sport. Máme oficiální zápis v Guinnessově knize rekordů. Má shodou okolností jeden můj kamarád z Malajzie. 493 km za hodinu. A je to teda naměřený, nechci říct v laboratorních podmínkách, je to normálně na hřišti, na kurtu, za standardních podmínek s nejrychlejší možnou rychlostí míčku, kterou jako dovolují pravidla. Jsou různé jako možnosti podle prostředí a podle haly, kde se hraje.
Ale při těch zápasech dneska už máme konečně takový ty krásný jako systémy a jestřábí oka, radary rychlostní. Aha. A při zápasech se ty, dneska ty rychlosti pohybují opravdu, ty nejrychlejší smeče jdou přes 350 km za hodinu až kolem 380. V laboratorních podmínkách jde vytvořit až skoro 500 km rychlost. Je to fakt rychlý. Jsem ti to říkal. To jsem nečekal, ale já možná pro lepší představu bych si to právě rád s tebou vyzkoušel, jestli bychom mohli. Jako s tímhle, jo? No, to je... Tak jo, to bude skvělý. To je na badminton. To je na badminton. Tohle je přesně to, co jsem říkal. To jsou takový ty na to hraní přes vrata na chatě. Ale jestli chceš, tak já s tím, tak podle mě tak 320 s tím udělám a to by mohlo na tebe stačit, ne? Tak pokud budu na druhé straně s nějakou sítí, abych to chytil, no, tak to můžeme zkusit. Tak to pojďme myslet. Tak jo. Tak a teď, přátelé, 350 km v hodině, live. Připravený. Já jsem nestihnul ani běhnout. V roce 2008 přišla olympiáda a to se dá považovat vlastně za vrchol tvý kariéry. A po těch zápasech, které byly na olympiádě, se objevil nějaký kámen úrazu, řekněme, nebo nějaká větev na té cestě, překážka. No, je to tak. Je to v roce 2008 obrovský úspěch pro, myslím si, nejenom pro mě osobně, ale i pro český badminton. Měli jsme možnost startovat na olympiádě. Já za chlapy a ještě jedna naše hráčka, Kristýna Ludíková, za ženy. Což byl historický úspěch, že jsme se tam dostali. A mě to strašně nakoplo vůbec ta olympijská atmosféra, to, co tam člověk zažije. Najednou jsem seděl v letadle s těma nejznámějšíma sportovcema, který jsem znal jenom z televize. A najednou jsem byl jeden z nich. A z toho badmintonu malinkýho, prostě, který nikdo neznal, najednou bylo téma, o kterém se psalo i v novinách. Takže to bylo všechno skvělé. Mě to nakoplo natolik, že jsem v dalších dvou letech až do roku 2010 hrál velmi dobře, porážel jsem spoustu už i asijských soupeřů a na žebříčku jsem se vyšplhal na hranici světové třicítky. A když jsem byl v největším rozběhu a rozmachu na turnaji v Německu, kde jsem v září 2010 skončil třetí, taky tam jsem tehdy porazil mistra Asie, který pár jenom měsíců předtím vyhrál mistrovství Asie, tak jsem měl obrovský jako rozlet a říkal jsem, tohle je přesně ten výsledek, který jsem potřeboval, abych získal to sebevědomí a začal si věřit i na ty úplně nejlepší a v tom světě badmintonu obstál a do Londýna za dva roky pojedu jako favorit na medaily. Tak po absolvování této turnaje jsem se vracel v sobotu nebo v neděli domů a chtěl jsem to oslavit s přáteli a druhý den jsem šel na takovou jako nenásilnou, myslel jsem si, že to je opravdu jenom jako preventivní prohlídka u lékaře, na který mi pan doktor, pan urolog říkal, že mám rakovinu varlat, takže ještě ten den mě budou muset operovat. Což byla samozřejmě hrozná rána z toho jako sportovního světa. Najednou jsem jako uvažoval o olympiádách a myslel jsem si, jak to bude všechno teď skvělý a vůbec do té doby to bylo skvělý. Tak najednou vám pan doktor řekne takovouhle šílenou zprávu a myslím, že v tu chvíli úplně jedno, jestli jste vrcholový sportovec nebo top manažer nebo mistr světa, nebo si myslíte, že vás nic na světě nepřekvapí, tak tohle teda překvapí asi každýho. Možná právě proto, v jakým jsem se nacházel v době, že mě opravdu všechno vycházelo a měl jsem úplně prostě všechno, co jsem chtěl vždycky. Tak z toho obrovského úspěchu najednou jsem spadnul úplně na dno a z té prohlídky jsem měl rovnou do špitálu a rovnou na operaci. Já se zeptám, vím, že je to výborně detailně popsaný právě v tvý knize, ale možná, kterou mimochodem můžu doporučit určitě, ale možná i právě divákům, kteří třeba tu knihu nečetli. Ten moment, kdy to prostě ten člověk slyší, kdy to jako slyší od toho doktora, jestli je v tu chvíli člověk jako se okamžitě třeba rozbrečí, nebo uteče, nebo jak se v tu chvíli člověk zachová, co se mu vůbec odehrává jako v hlavě. Co... Je to mazec, no. Je to... Já si pamatuju, nejdřív jsem si myslel, že to je sen. Mám do dneška ten jako vzpomínku toho pocitu, že jsem si myslel, že to je blbej sen, jak jako se nám občas dají sny, že padáme někde z okna a probudíme se na zemi. Tak to jsem záhy zjistil, že to tak není. A potom teda, když jsem pochopil, že to fakt myslí vážně a řekl mi jako takhle šílenou větu, ve který použil vlastně slovo rakovina a operace a dnes, to byly pro mě, já do té doby jsem v nemocnici snad nikdy prakticky nebyl ani s žádným zásadnějším problémem, tak jsem si myslel, že je konec. Myslel jsem si, že já jsem ten problém, že jsem si něco nahmatal na jednom varleti,
to jsem datoval asi 10 týdnů zpátky, tak jsem si představil, tak to je jako 10 týdnů, prostě už mám nádor někde po těle. Mm. A pamatuju si, že jsem si představil vlastní pohřeb. Šílená morbidní představa jako mých kamarádů a rodičů, jak tam budou beze mě. To bylo jako to všechno během vteřiny. A pan doktor jako byl moc fajn, snažil se prostě citlivě nějak a říkal, opravdu nebojte se, přišel jste jako, bude to dobrý, přišel jste včas, to prostě vás odoperujou a snad to bude v pořádku. Nejhorším budete nějaký ty chemoterapie a přežijete. Takže záhy jsem jako začal mě uklidňovat, pak jsem jel na to vyšetření do nemocnice, tam mě taky uklidňovali, že sice jako to opravdu je to, co to je, ale že to vypadá dobře, že prostě. Takže jedna bezesná noc, nakonec mě operovali až druhý den ráno. Ale příjemný to samozřejmě nebylo a i přesto jsem měl obrovskou kliku, že jsem přišel takhle včas a že jsem to přežil. Já mám, Petře, když se řekne rakovina, tak já to mám hnedka spojený s tím, že přicházejí chemoterapie, které jsou k tomu většinou nutné. A třeba tohleto zrovna bylo to nejhorší nebo nejnáročnější. A to právě nevím, to mě zajímá, co pro tebe během od toho zjištění bylo vlastně to nejnáročnější a nejtěžší pro tebe. No, vůbec ta představa toho, že budu nemocný. Já jsem si myslel, možná jako většina mladých kluků, mi bylo 24, vrcholově jsem sportoval, nikdy jsem žádnou vážnější nemoc neměl, nikdy jsme neměli nic takového v rodině. Myslel jsem si, že jsem prostě vrcholový sportovec, že se mi žádný takovýhle problémy týkat nemůžou. Tak jenom představa toho, že budu muset někde ležet v nemocnici, navíc ještě na odděleních, jako, který asi žádný není pěkný, ale jako urologie a onkologie nejsou ty úplně nejvíc jako cool, kde se dá ležet. A jestli vůbec teda nějaký jsou, znovu opakuju. Ale bylo to pro mě jako šílení si to jenom představit. A v momentě, když jsem zjistil, že to je realita, že není z toho jiná cesta ven, tak další nejtěžší vlastně věc byla to přijmout. No. Protože je to těžký pro mladého sportovce přijmout, že to tělo ho selže, nebo že ho zklame. A velmi dlouho jsem to jako těžce kousal, že mě vlastně nechalo dole. Až do té chvíle, než jsem si uvědomil, že jsem ho já nechal dole, že to je moje vlastně zodpovědnost za to tělo, moje myšlenky, moje životní postoje, to, jak jsem žil, to, jak jsem jako jet, pil, sportoval, všechno to někde se prostě propojilo v to, že jsem dostal takovouhle šílenou nemoc. Takže jsem začal jako sám u sebe a to vlastně byla nejtěžší fáze. A současně s tím, ale naštěstí přišla i ta fáze toho rozhodnutí, že to dopadne dobře. Ty jsi v těchto těch situacích, vlastně, kdy teda jsi zjistil, že máš vlastně rakovinu, tak si dokázal zachovat takovou nějakou sebepřítomnost toho a ukázat tím prstem na sebe? Protože někdo dělá to, že začne brečet a začne ukazovat na ostatní. Tak logicky jsem takhle uvažoval, jako tak proč já, jako čím jsem, jako doktorů se ptáš a oni říkají, no máte smůlu, jako náhodný výskyt tomu říkají, nebo jak, nemáte jako logické vysvětlení, jo? Některý onemocní mají prostě. Kouřím, tak si dost pravděpodobně zadělávám, nebo se něco dědí, a mi něco takového nebylo. Takže mi řekli náhodný výskyt, s čímž já jsem se úplně jako nestotožnil, furt jsem jako chtěl pátrat dál, nebo aby se mi to jako nestalo znova, tak jsem hledal. No a stejně jsem skončil nakonec u sebe, no tak je to nějaký souhra něčeho, kde a jak žijem a jak se k sobě chováme a co si pouštíme do hlavy. Jsem o tom přesvědčený do dneška, že většina těch nemocí a onemocnění a příběhů jako vznikají tím, co si všichni jako jakou cestu si zvolíme. A já jsem se rozhodl, že to všechno zkusím překopat a že se zkusím nejenom se vší pokorou, hrozný říct, nejenom se uzdravit a vyléčit a žít jako dál, ale taky se vrátit do toho sportovního světa, protože co přišlo současně tady s tím všem, byla obrovská lítost jako z celého okolí. Rodina, přátelé, kamarádi, i média, kteří o tom najednou začali psát, protože najednou byl badminton hrozně zajímavý téma pro ně, když nějaký badmintonista leží v nemocnici. Tak přišla obrovská vlna lítosti, což je na jednu stranu přirozený a bylo to i vlastně milý. No se něčemu divil, člověk asi neví, jak na to reagovat správně, si myslím, na takovýhle věci, když ano, se s tím setká. Ale současně jako nevím, jestli protože jsem chlap, nebo protože celý život jsem byl takový jako na ten sport a ten výkon za mě, tak jako lítost není úplně to, co bych chtěl nebo potřeboval. Takže spíš mě bavilo, když se někdo to uměl k tomu postavit jako napřímo a říct prostě, no, si z toho teď nesmí sednout na zadek a musíš makat, aby to bylo dobrý. A já jsem byl sám ten, který si to takhle říkal a snažil jsem se to vzít trošku sportovně v rámci možností, že to je vlastně další soupeř, další zápas, další trénink. A myslím si, že to mi hodně pomohlo, že jsem to bral prostě tak, jak jsem byl zvyklý a to je fyzicky. A psychicky samozřejmě znovu, když je člověk... Takže ty jsi to vlastně zhmotnil nějakým způsobem, pojmenoval jsi to, jako, že jsi to musel nějak uchopit, nějak to pojmenovat a pak už se ti... Líp se mi s tím pracovalo, když jsem si to začal představovat, že to je takhle jako každodenní, prostě ne,
na konci dne tam stejně skončíš sám. Uh-huh, jako večer v posteli, můžeš za tebou přijet celá rodina, kamarádi, přátelé a tisíce e-mailů, ale stejně na konci dne seš tam s tím sám a musíš, jako ty usínáš s nějakým pocitem a probouzíš se s nějakým pocitem. A já jsem nikdy nebyl na takový to jako sdílení těch bolestí a nářků, takže já jsem třeba našim řekl, že tam nemají přístup do té nemocnice, ani že tam jsou zakázané návštěvy, když to nebyla pravda. Všude kolem mě ty lidi měli kolem toho lůžka, jako na tom stacionáři leží třeba 15 lidí. A každý tam se střídal jedna návštěva za druhou, já jsem tam byl pořád sám. Protože jsem nechtěl ty rodiče, aby mě tam v tomhle prostředí viděli, protože mě to nepomůže, že oni tam se mnou chvíli pobydou a já budu pak vědět, že doma jsou z toho utrápený, že mě tam vidí mezi těma nemocnýma. Ta chemoterapie, fyzicky to bolí? Je to, je to, jak to probíhá? Je to určitě velmi individuální a různý chemoterapie, různý složení těch látek působí na každého jedince jinak a i stejná látka na dva jedince úplně odlišně. Ale pro mě to byla taková vlastně jako dlouhotrvající, nepřestávající těžká kocovina. Uh-huh. Když se ráno zbudíš po hrozném tahu a vlastně je ti hrozně, zároveň víš, že by ses měl najíst, protože máš hrozný hlad, ale nevíš, na co máš pořádně chuť, tak pak spořádáš jako všechno možný a pak je ti těžko a pak musíš zase do té nemocnice, protože tam dostaneš. Bylo to jako, a pak vlastně zase musíš do toho baru a zase chlastat. A ten přístup teda vlastně vyvrchol v tom, že i v těchto těch jako obrovských kocovinách a nepříjemných stavech psychicky i fyzicky přišel nějaký ten zlom, kdy ty jsi už ten sport začal vnímat a chtěl ses k němu, nebo jak? No přišlo to tak, že jsem vlastně nechtěl jako nedělat nic, jenom ležet a čekat jako na další. Takže jsem začal třeba chodit si nejdřív vyklusat, pak jsem nemohl ani pořádně klusat, třeba jenom procházet. Protože v tu dobu už byly nějaký relativně dobrý vyhlídky, že to přežil, to bylo jako hlavní. A pak už to bylo jenom o tom, no, asi už se nikdy do toho sportu nevrátíte, ale budete prostě, a říkám, tak když jsem zdravý a živej, tak se do toho můžu vrátit, musím akorát tomu prostě. To ti říkali doktoři? Jo. Říkali, budete dobrý, už budete jako živej a zdravý. A zároveň, ale do toho říkali sportu s tím už nepočítejte, to vás tak poškodí ta chemoterapie, že už to nepůjde. A tomu já jsem nechtěl uvěřit a neuvěřil, a znamená, že já, když mě fakt propustili na konci prosince, tak já jsem hned se vrhnul do tréninku. A nebyl jsem schopný absolvovat třeba ani 10% toho, co dřív. Já teď myslím 10% ve smyslu, jsem byl zvyklý běhat 10x400 metrů, tak teď jsem neuběh ani jednu tu 400. Což je hrozně těžký, protože člověk si říká, začnu zvolna, budu běhat pomalejš, ale ani 10%. To samý v posilovně, jsem zvykl na nějaký váhy a najednou jsem neuzvedl ani ty ženský činky. Já jsem hrozně chtěl trénovat a nemohl jsem, musel jsem fakt se hrozně hlídat, jak jako nesmíš to přehnat. Jak to přeženeš, tak tě to na týden zase zastaví a znova. To znám moc dobře, no, když jdu po 3 měsících do fitka, ano, tak jsem ono potom vždycky strašně do toho. A já na to nebyl zvyklý, já byl celý život v tom, tak jsem byl zvyklý, že když prostě chodím, tak to jde. Uh-huh. A teď jsem chodil a když jsem to takhle o kousek přetáhl, tak hotovo. Uh-huh. Takže to bylo jako velký pro mě školení toho, jak to tělo poslouchat, jak být sám k sobě ještě víc jako pokornej a poslouchat každou buňku toho, co ti říká, protože v tu chvíli to tělo prostě nedokážeš jako přelstít. Mně z toho možná vyplývá ještě jedna věc, protože doktor je určitá autorita, nebo tak to aspoň vnímá společnost, že? A když jako doktor řekne, že jako se sportovat nebude, tak se on neříkal, nebude, že nebudu a že bych. Nikdo mi vlastně neřekl, že by to bylo nebezpečný, to je to důležitý. Řekli, hlavně opatrně, jestli někdy, tak buďte jako trpělivý. Třeba za 5 let. Jako. Jo. Postupně musíte tomu tělu dát. Nejenom, že byl prosinec a já v květnu mě začínala ta olympijská kvalifikace další. Já jsem hrozně chtěl na tu další olympiádu jet. A hned v lednu na konci ledna bylo mistrovství republiky. Já jsem říkal, že prostě se musím vrátit a to mistrovství vyhrát. Takže jsem měsíc a kousek po té poslední chemoterapii skutečně vyhrál to mistrovství republiky. Což mě samozřejmě zničilo na další jako týdny, protože to jsem to přehnal emočně a vůbec to bylo jako velký vypětí. Ale postupně jsem se začal vracet, až nakonec jsem do té olympijské kvalifikace skutečně naskočil. Celý rok jsme hráli ty turnaje, to se hraje jako 12 měsíců a počítá se 10 nejlepších turnajů. A na tu olympiádu jsem se nakonec z toho posledního, úplně posledního postupového místa v květnu 2012 kvalifikoval. To bylo úžasný a dostal jsem tehdy vlastně tu čest s českou vlajku na zahájení olympiády, což byl jako obrovský moment pro mě i pro ten příběh. Tím se ten příběh vlastně stal ještě trošku víc jako mediálně propíraný a snad i zajímavý.
A to bylo vlastně současně ta doba, kdy jsem se rozhodl, že opravdu ty nadační aktivity budu dělat jako sám se sebou a ne. Do té doby jsem se připojoval k různým jako dalším nadačním fondům nebo dělal různý projekty a psal nějaký rozhovory a 13. komnaty a podobně. A tehdy jsem řekl, že po olympiádě se do toho vrhnu a zkusím si založit ten vlastní fond, který to bude dělat koncepčně a bude těm chlapům říkat, jak je důležitý se o sebe starat a chodit na preventivní prohlídky. Zeptám se, Petře, po tom, co jsi vlastně jednu olympiádu absolvoval, pak přišla rakovina, ale ty jsi potom zvládnul ještě další dvě olympiády. Dokážeš jednoduše říct vlastně, co bylo tou hlavní motivací? Vlastně ta olympiáda byla vždycky ta motivace. Dostat se ještě na další, dostat se ještě na jednu, zažít znova tu energii, zažít znova ty lidi, zažít znova ty přátelství, protože vlastně najednou člověk z toho svého akvárka badmintonového vykoukne do jiných sportů. A je to strašně zajímavý, prostě jít na závody vodních slalomářů a fandit tam jako Hradilkovi, jak tam prostě rve o medaily. Prostě do dneška mám musí kůži, než se na to vzpomenu. A to člověk v tom svém malém sportu vlastně nezažije. Takže pro mě vždycky ta motivace byla ta účast na té olympiádě jako taková. Vždycky jsem doufal v nějaký výsledek. Ale jsem rád, že se mi povedlo naplnit aspoň to pravidlo, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se třikrát. To byl Petr Koukal a jeho příběh, jak se porvat nejenom s rakovinou. A vy si teďka můžete poslechnout jeho životní tahák. Petře, je to tvoje. Můj životní tahák je velmi jednoduchý. Nejdůležitější věci na světě nejsou věci. Tohle je něco, na co já si vždycky rád vzpomenu. Rád si to připomenu, když mě něco zaskočí, ať už to jsou velký problémy, které v tu chvíli vypadají jako neřešitelný, anebo když vás osud, život postaví před něco, co vám přijde nezvládnutelný. Udělat krok zpátky, připomenout si, že jsou i důležitější věci na světě a všechno se potom řeší zase trošku líp a snadněji. Tak přeju vám spoustu nadhledu a ať vám tenhle tahák taky někdy pomůže.